vytáhnout papírky ze svého stolíku a máme tady další díl otázek z Facebooku. Tentokrát druhý díl. Protože na Facebooku bylo tolik otázek, jakože ne na můj, ale bylo na Facebooku hrozně moc otázek, tak jsem se rozhodl natočit rovnou už tak potom druhý díl a asi můžeme jít rovnou na první otázku. Budeš dělat nějaké videa trošku živější? No, nevím, protože já jsem vždycky tak smutný. Dělám si srandu. Určitě budu. Teďka tohle, tenhle komentář, nebo spíš otázku jsem si četl už trošku dřív a chtěl jsem, aby tohle video bylo trošku živější, tak asi můžeme jít rovnou na další otázku. Ještě k tomu, aby to bylo trošku živější. Doufám, že jsi spokojená a jdeme rovnou na další otázku. Hrál jsi třeba s autíčkem, když jsi byl malý? No, jako... Hrál jsi i teď. Ale tohle dělám jen jednou za rok. Pil jsi někdy něco? Ty vole, teďka mi málem ujebala kamera. Vzhledem k tomu, že jsi hrál s autíčkama malýma, tak ne! Střílel jsi z opravdové zbraně. Mě mi to nikdo nepůjčil, protože já bych s tím někoho zastřelil, že jo? To je úplně na klasika u mě, takže pozor. A ani to nemám v plánu. Máš něco Apple? Mám maximálně tak normální Apple, jakože které se jí, chápeš? Jakože mobil nemám. Ani tablet. Ani nic jinčího. A ani notebook. Protože nejsem hodný a nikdo mi to nekoupí. A to chodím hodně ven. Ukážeš někdy hvězdy? NE! Nebo možná. Ty vole, to mě zabije. Kdo to dal? Jakému týmu fandí? Manchesteru. A jestli v českému, tak Plzeň. Kde jste byli na škole v příště? V prdeli. Ne, kecám, byli jsme v Rožnově pod Rohem. To byla matenica, co? Doufám, že jsi mi nezapotal jazyk. To by se opekla. Já neumím číst. Prdl jsi někdy před rodičema? Jo, právě včera. A pěkně to tam smrdělo. Dívali jsme se na film a všichni to opustili a díval jsem se jenom já. Aspoň byl konečně. Ale potom došli zpátky, nasprejovali to tam a vonilo. Ale peklo je, že tam museli být se mnou. To byla pekla. Co jsi četl za knížky a kterou čteš teď? Tahle otázka tady byla už předtím, v minulém videu, ale já jsem rád, když odpovím na ní po druhé. Takže, čet... Tohle, ano. A teď čtu. Tady tata. Ale problém je, že u každé jsem přečetl pár písmen a hodil je zpátky do knihovny. Potom jsem na ně už nikdy nemyslel. To je vše. Prdel. Sledoval jsi v mládí medvídka Poo? Jedině mám koš od medvídka Poo, který pěkně páchne. OK, tohle bylo celé video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentáře, jakože pište mi na Facebook, jmenuji se tam Šimon Krya, to není hlavní, ale pište mi tam otázky, tak odpovědi ne, na ty vám odpovím. Určitě dolů do komentářů píšte tady, tak dole vypíšte do komentářů otázky, já vám na ně ve videu odpovím, ale ne, nebude se to jmenovat otázky z Facebooku. Jakého Facebooku? Bude se to jmenovat otázky z komentářů? Dělám si srandu, ne? Nějak to pojmenuju. Ale určitě odbírejte a tak dále, sdílejte. Tak dále.
prostě všechno. A zatím ahoj!